Na zdarku ke family, protože tuto sérii stále podporujete, tak jsme se rozhodli natočit další díl již takhle brzy. Tak nezapomeňte dát like a co si myslíte, dáme jich tu přes 3000, jako u každého dílu. Teď najdeš pod to video a pořádně to tlačítko znič, ať vidíme, že vás to série stále baví. Pokud jsi tu nový, tak vítej a budu moc rád, když tu rovnou zanecháš odběr a aktivuješ si zvoneček, aby ti neuniklo ani jedno další video. Samozřejmě ti dost doporučuji se podívat na všechny ostatní videa této série, které máš teďka právě nahoře v kartě, jinak nemáš šanci tento díl vůbec pochopit. Taky budu moc rád, když toto videjko budeš sdílet mezi ostatními své kamarády, ať se na videjko též podívají, moc mě to podpoří. Já už to nebudu ale nějak prodlužovat a už jde si video. Ne. To si, ona zase... Co to se... Bože, to mě napsat. Dobrý. Počkej. To je zase sister location. Proč jsou tady nějaké krabice, co se jako balí? Nebo... Ikone? Ikone? Halo, Ikone. Co to? Ikone? Jo, Ikone. Ikone, halo? Jseš tu? Jseš v pohodě? Jo, dobrý. Uf. Co se zase... Pojď, stavej, rychle. Stalo? Nemáme moc času. Hrozně bolí hlava. Kamo, jsme zase, pamatuješ si něco, zase pamatuju jenom to, že nějaký křík a to je zase všechno, akorát černo mám, to je, už je to přestává bavit. Na mě prostě to fakt... vyletěl, pak mě nějak hodil na záda a najednou jsem prostě omdlel a pamatuju. Musíme najít nějaký funkční telefon a dát prostě vědět, že tady jsme, dokud, protože oni nás prostě nenechají se dostat odsaď. Však my jsme byli s atakem už skoro venku, což mi připomíná, že bychom neměli ani ataka, ale tam byla zase, prostě zase jsme ta dvojka. Lokaci prostě. A tady vidíš, tady jsou prostě krabice, jako by se všechno balilo a je to rozbitý. Počkej, tak jako myslíš, že na to už je všechno přišli? Stejný. Nebo co? Tady, oh shit, oh, co? To je asi ten druhej technik, kámo. Pryč, voce, pryč. Víš, jak jsme viděli toho jednoho v týmu? Jo, viděli. Vedle. Ten byl tady. Tak, no to a jsou ti dva techníci toho výtahu. Já nemůžu furt uvěřit, že to... Efton je mrtvej. Jo, počkej, a jo, tady jsi měl vlastně, tady jsme... Jo, tam jsi spadl přece. WTF? A kam to teďka? Kámo, hej, já ne, mně přijde, že to celý asi byl sen. A teďka jsme se až probrali. Ten Afton asi ne, ten, počkej, no já si myslím, že ten Afton prostě nebyla pravda. Tady je ten. Chápeš? Já jsem to vytahu! Kámo, počkej, poslouchej mě. Kámo, Ennard si umí hrát prostě z myslí, chápeš to? Ennard si umí hrát z myslí. Co když celý ten Afton byl prostě jenom jeho výmysl nějaký a celý to byl jenom sen? To je blbost, přece bychom si nepamatovali celou tu linii, co jsme právě prožili, jestli si pamatuješ jenom tady kolik, asi 5 sekund, než se jako probudíš, jo, nebo jak to je. Kámo, ale dívej, čum, tak jestli to byla pravda, to znamená, že Ennard musel být v něm, chápeš to? To musí být hnusná smrt. No teď z něho vylezl, teď byl celý měl rozpáraný. Já jsem si toho pořádně nevšiml, já jsem byl za rohem a pak si pamatuju prostě jenom černo a to, jak jsem, já jsem ležel tady. Jo, a bajdově zdál se mi, když jsme u toho snu, tak je to blbost, ta teorie teďka vyvrácená, teďka jsem s tou vědomil, já jsem, mně se teďka zdál sen, když jsem se předtím se probudil, že, dívej, posem, že tady takhle, prostě to vypadalo nějaká čelist nějakého animatronika a ty oči se rozsvítily. Tak mi řekni, aby se mi zdál sen ve snu. To je sakra velká blbost. Hele, ale tam je to zamčený, takže... No ale tak jestli to byla pravda, ne, sakra. Tak v tom případě on byl v něm. Chápeš to? A to znamená, že prostě tohle se může stát i nám, to musí být pěkně hnusná smrt. Ne, ne, ani to nepřivolávají, to fakt ne. Hej, tady to je taky, tady to nebylo zazděný, to museli, tady to prostě fakt, my zase pohybujeme, tak se musí teďka třeba zase někde něco předělat, abychom na to byli. Ne, asi. A, samozřejmě, dobrý. Dobrý, tady to, pokrač, ne, kámo, tady to je rozbitý. Takže možná to... Co se to? Bylo to jenom se... Počkej, tím, jestli to bylo jenom se... Ikona, jsi... Ne. Kámo. Počkej, Ikona... Co se stalo? Stávej, dělej, já ti tak musím to říct, rychle, stávej. Moje hlava. Kámo, teďka... Za prvý, teďka se asi to nebudeš vám věřit, budeš si mi fakt myslet, že jsem totálně asi úplně poblouzněný, ale já ti říkám, no to já už jsem z toho taky, že teďka jsem stál tak podruhý a
pokaždý se mi vzdal nějaká mnoší můra. Poprvé, pojď za mnou, dělej. Já jsem jí to vysvětloval už v té předchozím snu, nebo co to vlastně bylo. Ale poprvé jsem se probudil, když tady to vypadalo jako nějaká čelist. A po druhý, když tady v těch dveřích bylo... Tady za těma dveřma je prostě rozpadla ta ventilace a tam mě chytl Ennard a hodil mě do propasti. Já jediný, co si fakt pamatuju, že ten Minecraft ten byl celý rozpáraný. Ale to si já taky pamatuju, ale teďka se mi zdali noční můry, chápeš to, a to bylo tak živý. Já jsem právě přemýšlel nad tím, jestli to celý nebyl jenom sen. To, jakože víš co, Ennard mi totiž intrikoval. To si přesně říkal, a i v tom snu předtím. To? Přesně si říkal, že jestli to vlastně není jenom, jestli to vlastně celý není jenom sen, jestli jako si to celý jako jenom Ennard nevymyslel, že umí manipulovat smysly a takovýhle teorie jsi tam měl. A já jsem ti na to řekl, že je blbost, aby se mi vzal předtím sen, i když to byl taky sen. Prostě to je komplikovaný, vlastně chápeš. To je pravda, no. A já jsem fakt viděl, jak z něho prostě vylezl, to by musel být pěkně hnusná smrt. Já jsem byl zároveň, to jsi mi taky všechno říkal. Jaká se to tady děje? Hej, musíme se vlastně dostat už jenom to, že to tady zase bourá. Počkej, tady tady pojď. Otoč se... Ne, tady jako předtím. Počkej, co? Ale... Hele, kuky, otoč se na mě. Já jenom jestli v tobě náhodou není, protože teďka ti ten mozek fakt nějak divně funguje. Ani to nepřivolávej, to jsem ti taky říkal předtím. Pokud máš takovýhle jako myšlenky, počkej. Tak jako... Hej, to je ten druhý technik. Asi toho výtahu, to je ten druhý. Jo vlastně, ty jsi to ještě nezažil. Potom jsme se taky bavili. Ale okay. Tady ta šachta byla předtím zavřená. A bavili jsme se taky o tom, že tady tohle všechno se balí. A byli jsme se to jako s tou udívení. To je možná to, pojď odsaď. Už je to fakt tady nebaví, musíme se fakt odsaď dostat. No, počkej. Právě, zase jsme hrozně hluboko pod zemí. Ne. Počkej, tam se máme právě dostat, ne? Tam je ta ventilace přímo tam, kam potřebujeme jít. Ne, ono nás to vede zase zpátky. Ale já už nechci zpátky do té kontrolní místnosti, sakra. A ještě musíme najít ataka. No, jo, to jsem taky říkal v tom... Tak ono nás to je úplně vnavádí, kámo. Jako... Fakt si, oh shit, bacha. Mě říkej, že tady není jiná cesta. Tady to je otevřený, jako reálně si myslím, že zase ataka najde mě jde po cestě jako vždycky, ale tady jiná možnost ho najít není. Počkej, tady zase opatrně, jo, ať tady není, fakt ho nechci zase potkat. Zavřu radši. Ukaž. Takže dneska jsme se dostali skrz, jo. Taky zavřený. Počkej, tady máme energii teďka. Tak. Chce si jistý, že to chci zavřít? Zatím celý. Asi jo. Dobrý no. Počkej. V pohodě. Hele, možná bych se šel podívat víc tam. Musíme se odsaď dostat, nejde se tady zazdržovat. Co tady dělá tady saka dynamit? Tady byly ty dopisy, no, a papíry a všechno. Jak jsme právě viděli toho zlatého Freddyho. Jo, to mi taky připomíná. A tady byla ta čestka. Já v téhle místnosti byl, já jsem se, jak mě ten William znova dostal, ten Springtrap, tak já jsem sám znova objevil tady. A vedle mě byl Golden Freddy, který tam už teďka není. Počkej, ale všechno jsme byli tady spolu a přece jsme... Ne, jak mě dostal, jak jsme se dostali nahoru, vy jste mezi tím byli v té dvojce, tak on mě zase dostal sem dolů do sister location a dával na mě zase nějakou masku, ale naštěstí byly otevřené dveře, tak já jsem zdrhl právě ventilací. To si děláš. A našel jsem tě, že jo, potom v té místnosti vedle a pak jsme našli toho Michaela a opravdu ten výkon. Kámo, nemám se zdržovat, já budu ten dynamit, nevím, co jsem dělal. Ne. Rychle. Počkej. Čiže si, že tady je to nechrání. Počkej, tady se Oh shit, posem. Co? Tam se. Zavři. Já jsem se koukal tam, ale tam se už nedostane zpátky nahoru. Takže se musíme dostat do... To si, počkej. Právě. Ukaž. Rychle kameru a tady není. Já otevřu jedny dveře. Jo, vidím tě, v pohodě. Tady nic. Koukám se. Tady taky nic. Ale tady, jak když se podívám, jo, vlastně tady se nemáme už dostat zpátky. To si děláš srandu. Ve ventilaci taky není. Nikde není. Kolik je? On zmizel. 6 hodin! Ono je 6 hodin. Jak to, že když je 6 hodin, tak tady je? To je, hej, ten systém toho FNAF je rozbitej totálně. Ukáž? Dobrý, tady není, pojď, musíme... Systém FNAFka rozbitej, ale Ennard je rozbitej, chápeš? Tady je nějaká bariéra, takže najít se spáčidlo, nebo něco to vypáčit, protože... Co to? Počkej, nápad, pojď za mnou. Co to? Tady, ty truhle byly nějaký věci. Jo, pačidlo. Počkej. Jo, foje, pojď zpátky, a čím pojď sem, tady se nemáme, ale jako reálně, počkej, ne, prostě tady musíme jít druhou stranou. No, bacha. Sakra, štěstí, že ty dveře jsou otevřený. Dobrý, foje. Takže musíme projít na ty druhé dveře asi, jo. Podle mě. Já to hlídám, nikde nikdo. Jo, tady to potřebuje páčidlo.
Však tě taky není. Možná už zmizel. On zase nikde není. To si děláš. Ale já fakt nevím, to nedá smysl, když 6 hodin prostě. Všichni animatronice mají být vyplý, že jo? No právě, ale to se stanova. Kámo, teďka to už nemá podle mě nic společného s nějakým Financem Freddy's, jak říkal, a tak, to je prostě blbost. To teďka úplně si jede, jako kdyby svůj režim mi přijde, že to je fakt úplně... Podle mě to je rozbitý a proto... Ovládá Ennard prostě. Dobrý, tak tě pádem... Proto si právě myslím, že tohle celé je jenom sen. Dělej, pojď. Máš to? Jo, pojď, zavři. Dobrý, to je hrozná tma. Tady to zahodím takhle. A všiml si, že prostě tady... Klíče! Polovina těch pump. Jo, nice, výborně. Dám je. Všiml si, že polovina těch pump, nebo tady těchhle z těch tanků chyběla. To prostě jakoby to někdo ukradl. A... To prostě berou. To využívali. Pojdem, tady, tudy? Jo, tady taky rozbitá šachta, výborně. Pojdem. Uf, zpátky, přišlo. Co je tady? Počkej, teďka jsme... Počkej, co? Bylo naopak. Nebo? No bylo. Já nevím, tak... já mám jo? Jako špatný prostorový vnímání, jo. Jo, určitě jsme teďka, že... teďka se vracím... Počkej, tam jsme... To si děláš srandu, ne? Třeba tady jsme procházeli. Vod... No. A teďka jo, to počkej. Nejde? Aha. Kámo. WTF? My jsme... No, počkej, kam to páčidlo. Zkus to vypáčit, já se tady tak porozlínil zatím. Tohle? Mám to zkusit? Jo, zkus to. Počkej, já se musím nějak vyjít zapřít na ten žebřík, jo, tak nespadnu. Prostě nemáme jiný prostě jakoby jinou možnost. Pojď. Máš to? Dobrý. Jo. Nemáme prostě jinou možnost. Ale to se to zase zpátky, co? Ne? Jako... Ty to nám vůbec... Počkej, ale já mám klíče. Počkej, já mám klíče. A jestli mám ty klíče, tak abych se to vždycky... Počkej, ne, já doufám. Doufám. Jo, výborně. Bomba. Víta... Ne, to mi nedělá. Jo, tak super, dostali jsme Ennarda nahoru, hezky jsme si vyjeli a teďka nám zasype celý výtah díky tomu, super. Počkej, ale, pořád tady možnost, pořád tady máme možnost se dostat tady tudy, výborně. Kamo, já ti říkám, že najdem znova tu scooping room a jo, normálně ne, to Ennarda rozložíme, aby zkusil vlastní medicínu. Ne, tudy ne, kamo, to je zase tak strašně vymodelovaný. Tady tudy asi zase ne, takže počkej, tam nevede... Tam to k výtahu, myslím. A nevede tady to ten to náhodou. Ne. Počkej. To si ze mě... Tak to nám jako ale vůbec nepomohlo.